Rozcvička, taktické pokyny od trenéra, hrdost na svůj klub. Snaha za každou cenu porazit soupeře. To stejné najdeš i tady. Protože i přes malé rozdíly existuje jen jeden fotbal. Ten fotbal, který tě pokaždé zlepší náladu, přinutí tě vydat ze sebe to nejlepší a ukáže ti, že tým je víc než jednotlivec. Vydej se s námi za dalším gólem, za dalším vítězstvím. Nepřestávej následovat svou lásku pro fotbal. Protože ať hraješ kdekoliv, ten pocit nenahradíš.